Únor na TikToku ovládl fenomény jménem František Hrom. Vesnický chlapík s nepřehlédnutelným účesem, specifickou mluvou a špetkou vtipu, prezentující se jako farmář, milovník práce, seker a sekání dřeva, tvořící bláznivá ale geniální videa se statisícovými dosahy. Svým jedinečným humorem, vystupováním a schopností udělat si srandu ze sebe samého od počátku měsíce získal přes 160 tisíc fanoušků, přičemž další přibývají ve velkém. Někteří z nich v něm vidí příjemnou změnu na československé internetové scéně, jiní zase lokální verzi zahraničního komika a autora hitu Miss You či Live's Go On Olivera Tree. Dle mého názoru Františkova tvorba vrací do našeho zákoutí v poslední době plného přílišné vážnosti značnou dávku odlehčení. Jeho videa nikoho neuráží ani nepoškozují, ba naopak mi přijdou nevinná a originálně zábavná. Jak vnímáš Františka ty? Poděl se s námi v komentářích.